Můj skutečný život byl a je divadlo, říkával Edvard Kohout, který právě patří k legendám českého herectví a kterému se přezdívalo kníže z Kampy. Pocházel z českých Budějovic a dostal jméno František Eduard. Jako František jsem začal hrát, pak jsem se psal z lásky k šrámkovým veršům a trochu frajersky Fráňa a teprve na Vinohradech jsem se definitivně rozhodl pro druhé křesní jméno které bylo jménem mého největšího hereckého idolu, Eduarda Vojana. Vyrůstal se starším bratrem Eduardem, mladším Vojtěchem a sestrou Marií v Plzni. Otec Vojtěch Kohout byl truhlář a majitel nábytkářské dílny. V dětství Eduarda okouzilo divadlo a když viděl princeznu Pampelišku, řekl mamince: Maminko, já budu hercem. Rodiče s tím nesouhlasili, a tak když jednou spatřil cirkusového klauna, Utekl s cirkusem a rodiče jej našli až po třech dnech. K divadlu chtěl stále. Poslušně studoval na reálce a přitom bral hodiny recitace u herce Jaroslava Hurta a chodil na piano ke stečně provazníkové. A když mu bylo sedmnáct let, utekl k divadlu. V roce 1906 si dal inzerát do národní politiky, který zněl Mladý, talentovaný začátečník hledá angažmá. Odpověď dostal od společnosti Růženy Šípkové v Čáslavi. Pak byl nakladně u Zelnerovy společnosti a poté u Tutrovi, odkud se dostal v roce 1909 k Vendelínovi Budilovi do Městského divadla v Plzni. Odtud putoval do Prahy, kde se stal členem nejdříve divadla na Vinohradech, odkud jeho cesta v roce 1916 vedla do Národního divadla. Na naší první scéně působil do roku 1960, kdy odešel na odpočinek a jako host hrál až do své smrti. Vytvořil přes 100 rolí světového a českého repertoáru a tou nejznámější byl Hamlet ve stejnojmené inscenaci. Za jehož výkon v roce 1927 získal státní cenu. Život bez divadla to jsou sluneční hodiny bez slunce, řekl umělec. Před kamerou debitoval v roce 1913 ve filmu Jiřího Štajmara Pan profesor, nepřítel žen. Pak se objevil ještě ve třech němých filmech Čaroděj z roku 1918, Jorikova lepka 1919 a Děvče z tabákové továrny z roku 1928. Přišel mi na chuť film a já jemu. Od nešťastného děvčete z tabákové továrny jsem se plátnu vyhýbal, a dal jsem se zlákat až téměř po deseti letech, když mi režisér Cikán nabídl úložku barona ve svém slavném batalionu. A od té doby hrál v celé řadě filmů, i když pouze vedlejší. Za to ovšem nepřehlédnutelné role. Žena na rozcestí, Jan Výrava, Kouzelný dům, Dům u tří děvčátek, Turbina, Bláhový sen, Kluci na řece a tak dále. Naposledy se na filmovém plátně objevil v roce 1975 ve filmu Akce v Istanbulu. Od konce 50. let spolupracoval s televizí a objevil se v řadě inscenací, například Prodej, Hodinářská romance, Polka jede do světa, Hříchy mládí, Dlouhý podzimní den a nebo seriálů Soudníčky, Fantom opery, Pohádky tisíce a jedné noci a Matka. Nahrál řadu gramofonových desek, namluvil animovaný film Jiřího Trnky Staré pověsti české v roce 1952. Spolupracoval s rozhlasem a byl vynikajícím recitátorem meziválečné poezie. Konstantin Bíbl, Vítězslav Nezval nebo Jaroslav Seifert a také starofrancouzských písní. V roce 1969 natočil vzpomínkový dokument Herecký kníže z Kampy a v dokumentu České televize Příběhy slavných je mu věnován díl s názvem Poslední romantik.